Takže ukázka nám začíná, uvidíte první průzkum americké armády, postupně vygradovaný boj se sovětskou i britskou armádou. Zde tedy obranné linie německé armády, ten Hagel na tom vyvýšení má speciální anténu, je to spojovací a velitelské středisko. Zde soustředění vojsk SS i Wehrmachtu. Před námi, jo? Směrem. K tomu hečru. Průzkumná skupina americká se pokouší obsadit německé první zásoby. A ze spoda tady vidíte silný protiútok na první skupinu. Ještě jednu. Dělali ty, ale musíte to je 34. Dělali jsme nějaký Jo. Tak a v pozadí vidíte příjezd
britského dělostřeleckého systému Quad s 25 liberním dělem, který samozřejmě by takhle blízko u polních jednotek nebyl. Uvidíte, jak se správně manipuluje s britským dělem Quad. Samozřejmě pak vám to předvede klub vojenské historie Rota Nazdar i ve svém táboře, který je dole u dětského tanku. Členové tohoto klubu byli na speciálním kurzu britské armády. Vidíte tam i britské pásové vozidlo Brinkerir. Takže víme, že jako diváci nemůžete vidět úplně celou arénu i díky tomu kopečku uprostřed, proto jsme připravili pro každou část něco jiného, abyste z toho všichni něco měli. Takže vlevo úplně tady uvidíte britský dělostřelecký systém, který pak uvidíte i klub vojenské historie Nazdar. Viděli jste tedy odražení americké průzkumné skupiny, rozvinutí linií německé armády tedy ještě proti americkým liniím, ale z východu již duje rudý prapor a za chvilku se přiblíží i sovětská armáda. Vyráží tedy druhá průzkumná skupina s vozidlem Halftrack, americkým kolopásem. Také si ještě představíme v technických ukázkách. Vidíte, že tank Tiger zajel do speciálního kopu, který dodnes brání bojovou techniku jednoduše proti přímému zasažení. Tak vidíte tam speciální průzkumné družstvo s protitankovou střelou Bazooka, takže uvidíte i poté střelbu. Druhá průzkumná skupina opět neuspěla, ale Němci odkryli vlastně obrannou linii, takže oni mohli zjistit, jakou techniku těžkou mají nasadit. Mezitím vlevo samozřejmě vidíte britskou armádu, jak se připravuje k dělostřelecké palbě na Němce.